Hustý, viď? Bude to dobrý? Tak pojďte. Musíme to vyzkoušet, že? To jsme tady. Tak a my jdem tady. Protože musím prostě myslet na něho, jako jo. To není, že já si jdu, jak já chci. No a teď dívej, teď jdu, jo. A jaké to je? Jo? A když půjdu dolů, tak půjdu nějak takhle. Tak je to taky v pohodě, jo? Taky v pohodě. A on hlavně venku jako rušičky a to nemá. Aha, tak to je fajn. Jo. Pokračujeme. Jdeme. Jo. Máme první mezipatro. Takové, jakože pro ty méně zdatný. Jdeš za náma? Aha, tak pojď. Tak. Bože, to je. Jsme jak v našem baráku, tyjo. Ve druhém patře. A prej, že to je nízké, říkal taťka dole. Tak asi těžko. Co je nízké? Jo, ty si říkal. Tak. A pokračujeme. Už se blížíme. Už se blížíme. To je výhled výpětí. Až do koruny stromů. Půjdem nahoru. Háďa, Baťa. Jo. Háďa, Baťa. Tak už jdem 2,5 minuty nahoru. A vítr fouká. Ale hostýnek. Krása. Pokračujeme. Tak. Ty jsi mu nedala tu čepicu, ty. Co? Tak jdem? Dáš mu teď? Tak mám teda čepu. To je výška, Rudolfe, co? No, aspoň pustíme. Pána. Čepičku vydržíš. Tak. Kouká tady vítřeček. Já myslím, že jde vidět až Beskydy, tyjo. Tam smrek nebo lisa. To je mazec. Jdeme? Tak, pojďme. On kapuje za náma, kdyby cokoliv. Ať to může to pořešit. Tak. Dupem hore, dupem. Hej, dupem hore, dupem. A dupem hore. Dupem hore, dupem. Hej, dupem hore. Tak. Aha, už tam budem. Aha. Je mamka desná. A nemáš úplně nahoru? Co ty schody teď? Dobré? Dobré. Koukám na to. A to až teď? To až teď to bylo, že? Jo. Ahoj! Ty to jsme, víš?
A jdeme ještě opatro výš? Jdeme ještě opatro výš, jo? Pojďme. To výška? Pojďme ještě opatro výš. Hlava, hlídaj. Dobré. Dobré, už jste venku. Tak. Ty. Hustě. Dobré? Pojď. Hezké.